Tak čau děcka, já vás vítám u dalšího videa. Dneska bych chtěl mluvit o našem životě, o životě, který zrovna žijeme tady na tom světě. Žijeme takový život, který nám přijde prostě reálnej. Reálnej v té podstatě, že ho vnímáme tu svojí myslí a už jsme na něj tak zvyklí, už jsme zvyklí na ten čas, na ten prostor, na 3D prostor. A člověk, který na to myslí a vnímá to už od narození, tak není schopný si představit, že by existovalo prostě třeba 5D prostor nebo 4D prostor. Hodně lidí, co jsem co jsem dostal od svý drahý polovičky, jsem dostal knížku od Raymonda Woodyho Život po životě. Když zažijou zážitek blízké smrti, že se dostanou do prostoru, který prostě neznají. To nemá žádný ten nekonečný prostor a naprosto se vymyká vnímání našeho prostoru. Mají tam takový 3 hlavní takový problémy, s kterými se nedají srovnat, nebo s kterými se nemůžou srovnat. A to je to, že tam je absolutní ztráta prostoru, času a ega. Že tam se vlastně dostanete tím, že vlastně vnímáte prostě ten prostor, ale víte, že to prostě prostor není. Já vím, že to je takový strašně nepochopitelný. Tady vám ukážu jednu takovou scénu z filmu Doctor Strange, což se mi strašně líbil ten film. Je to vlastně, vypovídá to film o tom, že vlastně my žijeme prostě ve světě, který je jen iluze, že tady ten svět je jenom iluze, celý život, že je vlastně jakoby jenom iluze a že ten život vlastně pokračuje dál, takže se na to podívejte. Teď bych chtěl hlavně, jestli se vám tady to líbilo, tady ta scéna, tak si to stáhněte, já vám tady dám odkaz do popisku, nebo radši ne, nebo mi tam YouTube hodí slejka, tam dávám externí odkazy. A já bych o tom právě chtěl rozvést takový téma. Napište mi do komentářů, co vlastně vy si o tom myslíte. Jestli věříte na posmrtný život, jestli věříte vlastně na existenci nějakých jiných paralelních vesmírů, jestli věříte na existenci vlastně všakých fyzikálních zákonů, jestli my jsme jako vůbec lidi omezený prostě tady tím světem jako fyzikálních zákonů na svoje tělo, nebo je to prostě jenom mozkem, že my nedokážeme prostě vyvinout takovou schopnost, aby jsme ovládli celý svůj mozek. Já jsem někde čet, že lidi vlastně používají někde, nebo kde jsem to čet? Myslím, že to bylo na snad nějaký Oxfordský univerzitě, nějakých stránkách, co sdílím vlastně na Facebooku, tak tam psali, že lidi vlastně využívají jenom 8% mozku. Někde psali snad i 16%, takže nevím, jak to je přesně. No vlastně 16%, ale my vlastně využíváme 8% na vlastně ty základní schopnosti, jako se prostě ovládání rukou a takhle, ovládání prostě všech orgánů, jako co vlastně mozek využívá jako procesor, a zbytek je vlastně jakoby na naší mysli, co využívá těch 8%. A mě by právě zajímalo, jestli vy si třeba myslíte, že lidi dokážou využít celý ten mozek, jestli dokážou celou tu kapacitu, celý ten potenciál mozkový využít, protože je strašně moc neprobádaných míst v tom mozku. A teď si vemte, že já když jsem četl tu knížku, tak vlastně té knížka, kde vlastně popisuje 3 miliony lidí svůj, nebo tam není jako o 3 milionech lidí, ale je to vlastně zkrácený, jo. Jsou to zkrácený úryvky výpovědi lidí, kteří zažili tu blízko smrti.
A vám vlastně popisují to, že se dostali do toho prostoru a když vlastně popisovali tu situaci, že se dostali na to svoje tělo a viděli to svoje tělo umírající, vlastně tu resuscitační scénu, tak vlastně popisovali, že se dostali do takového stavu, že jim to přišlo, jakože v tom těle prostě jenom bydleli. Že se vracejí zpátky někam domů, že prostě tohle mě strašně zaujalo. Teď jsem vlastně, jestli znáte dokument České televize, jmenuje se to Brána smrti, tam vlastně taky vystupuje snad už v druhém díle Raymond Moody. Myslím, že to je Brána smrti a je to díl Mezi světy. To si pusťte, je to taky na YouTubeku. Je to strašně zajímavý, je to i na ČT1 v archivě. A tam vlastně popisuje, že ten... Teď mi úplně vypadla. Jo. Pardon. Tam vlastně popisuje ten režisér toho seriálu, nebo pořadu Mezi světy. Tak ne, pardon. Brána smrti. Popisuje to. Takovou, jak to říct, ne básničku, ale spíš takovou povídku. Jak je to vlastně, jak jsou dvě dvojčata. Ne. No dvojčata prostě, ne, to by byly 4. Dvojčata prostě jsou v děloze a žijou tam prostě ten život těch 9 měsíců, jo. Žijou si tam v té děloze a jsou zvyklí prostě na tu dělohu, jo. Jsou tam zvyklí v té mámě a říkají si, ty vado, ale víš co, tady prostě jsme zvyklí, ale až umřem, co se stane? Jako, to říká ten jeden, jo. Říká jeden prostě tomu druhému, co se stane prostě až umřem? A on říká, to se nic nestane, prostě jako až umřeš, tak teprve začne ten život, protože život vlastně začíná smrtí. A on tam vlastně říká, ten druhý říká, ne, to takhle není, prostě až umřem, my jsme prostě jenom hmota, my jsme zhmotněný, prostě až umřem, tak nebude nic. A on říká, no počkej, až umřem, tak se vlastně, až vlastně ten 9 měsíců, až nás skončí ten život, tak se dostaneme k naší mámě. A on ten druhý říká, prosím tě, ty věříš v nějakou mámu, jo? Tak takhle přesně bych to popsal jako mezi takový ty, pověrčiví, jako spíš ty věřící, jo? Který prostě říkají, těm ateistům říkají, hele, když prostě my až umřem, tak se dostaneme prostě k tomu našemu otci, jo? My se dostaneme tam, kam prostě celý život směřujeme, jo? Protože jednou tam přece jenom všichni skončíme. No a ty ateisti prostě říkají, ne, takhle už ne, my umřem a nebude nic. A hodně lidí, co se bavím, převážně jako hodně mých známých, tak se s nima bavím a říkám, proč nevěříte na posmrtný život? Vy máte, oni mi říkají, ty máš nějaký důkaz, že existuje posmrtný život. A já říkám, no a ty mi předlož nějaký důkaz, že ten posmrtný život neexistuje. To je prostě takový jakoby rádový tvrzení proti tvrzení. Ale z mýho hlediska spíš existuje tisíce a tisíce důkazů o tom, že posmrtný život existuje. O tom, že existuje strašně moc lidí, co brali všelaký drogy, halucinogeny, všechno. Prostě všechny sračky do sebe nacpali. A když zažili ten zážitek blízký smrti, tak říkali, že prostě tohle nemá s halucinacemi vůbec nic společného. To prostě vy při halucinacích tak vnímáte prostě strašně málo tu realitu, jo? Vy vnímáte prostě, co vám to děje v té hlavě a vy si něco, vám vlastně něco zdá v té hlavě, ale v podstatě ležíte na zemi a vůbec nevíte, co se děje. Tady právě vůbec, tady vlastně vidíte tu perspektivu toho života, toho světa, vlastně normálně svýma očima, ale ty oči leží na tom třeba operačním stole a vy vidíte všechnu tu resuscitační scénu, tu operační sál a můžete vlastně plout po celém světě. Všude se dostat během okamžiku, na něco pomyslet a jste tam. A největší vlastně, co mi přijde, že na tom je nejlepší, že lidi, kteří vlastně popisují, že se jim to stalo, že na cokoliv pomyslíte, o čem jste třeba nikdy nevěděli, okamžitě máte odpověď. To je vlastně jakoby my tady na světě jsme vlastně zatracení
v absolutní nevědomosti. V absolutní prostě nevědomosti a dostane se nám ta vědomost až vlastně tou smrtí, protože teď jsem někde četl krásný citát, kde se psalo, že vlastně až smrtí začíná život. Tak vlastně tady to hodně, jako taky hodně těch filozofů tak popisuje to, že život vlastně pokračuje nebo začíná až tou smrtí, že tady to je jenom příprava. Tady to je vlastně jakoby jenom příprava na ten pravý život, který nás vlastně čeká až po té smrti. To je třeba, představte si, že my jsme jako ty dvojčata v té děloze. Že my tady čekáme na to, až se dostaneme k tomu vlastně, k té naší mámě nahoru. Jo? Takže existuje i pár vlastně, co jsem četl, že existuje i pár vlastně spojení třeba se zvířaty, že lidi, kteří třeba se dostali od té blízkosti smrti, prošli tím tunelem a dostali se do toho ráje, kde vlastně viděli plout ty duše příbuzný a takhle, kde tam na ně čekali. Tak vlastně viděli, málo lidí vidělo vlastně svoje zvířata, svoje vlastně nejmilejší vlastně malinký miláčky, který měli, který už třeba dávno umřeli, ale viděli je tam. Ale takových případů existuje strašně málo a hlavně, co jsem koukal, tak Raymond Moody si myslí, že to je málo, nebo ono, podle něho to prej je v každém případě. V každém případě prej vidí svoje zvíře, ale ty lidi se zdráhají těch detailů říct víc, protože oni jako lidi, kteří třeba to zažijou, tak se bojí to někomu říct, protože se bojí, že na ně budou pohlížet jako na blázny, bojí se říct prostě, že zažili ten zážitek blízké smrti a dusí to v sobě a pak to kolikrát špatně vyvolává nějaký posttraumatický vlastně nemoce, protože psychický, protože tam vlastně se může rozvinout nějaká vada kvůli tomu, že ten člověk si opravdu začne myslet, že je blázen. A nebo se s tím zážitkem prostě nedokáže srovnat, protože vlastně pro něj to začíná být absolutně něco novýho, jo? To je prostě, teď si vemte, že najednou byste dostali jiný tělo, jo? Prostě absolutně jiný tělo a teď byste vůbec nevěděli, jako kdo jste, že jo? Tak je to hrozný šok, že jo? Takže ale lidi, co popisují, vlastně se do toho dostali, tak říkají, že si nemyslí, že to je šok, že vlastně, když se do toho dostanete, tak během pár vteřin víte, že to prostě, že tam jste vždycky měli být, na tom místě jste vždycky měli být a koukáte na to svoje tělo pod sebou a říkáte, sakra, co to je, prostě, proč jsem tam byl celou tu dobu, proč, teď to je prostě jenom kus něčeho a já jsem tady teprve jsem se narodil, tak to je, právě když popisují i ty lidi, že stoupají tím tunelem, tak je strašně hezký poslouchat ty lidi, co říkají, že vlastně už v tom tunelu vidí své příbuzný a že ten tunel je prostě naplněný absolutně mírem, láskou a že vlastně lidi, kteří se vrátí zpátky a byli prostě v tom předchozím životě prostě se jakkoliv arrogantní, prostě šli po penězích, šli po moci, tak se vrátěj a všem říkají, že se smrti nebojí a že to hlavní, co v životě musí udělat, je naučit se lásce a milovat druhý lidi. To je vlastně podle mě i takovej, jak to říct, takový výchovný proces podle mě, protože lidi, kteří třeba jsou sebezaujatí, jsou panovační proti vůči všem prostě sobecký, tak najednou projdou tady tou situací, tady tím zážitkem, který jim prostě vrátí chuť do života a ukáže jim prostě úplnou jinou cestu, kterou jde jít v tom životě. A hlavně jim ukáže to materiálno, který máme kolem sebe, je absolutně bezvýznamný. Je to prostě ten život, vemte si třeba bezdomovce. Bezdomovci prostě žijou ten život. Jo, prostě mohli umřít, můžou si říct, hele, já nic nemám, můžu se na to vykašlat, tak prostě půjdu a tady si to hodím. Ale proč? Teď si vemte, že hodně lidí třeba pohlíží na ty bezdomovce, jakože to jsou prostě trosky a takhle. Ale když si to vezmete, tak ty lidi oproti nám mají strašně, ale strašně vyvinutou psychiku, protože představte si, že vy z vás někdo, teďkom byste skončili během 2 dnů na ulici
a prostě žrali byste, já nevím, skvělý maso z popelnic a takhle, abyste prostě přežili. A oni to prostě zvládají, jo? Prostě nemají nic jiného na výběr, samozřejmě, ale zvládnou to. Prostě to, takhle vyvinutou psychiku a takhle zvládnout to prostě, já skončit na ulici, tak fakt já asi bych přemýšlel, no má si to jít hodit, protože to prostě pro člověka to je strašný šok, to je neskutečná věc, že ty lidi prostě jsou takhle vyvinutí a takhle se na ně pohlíží jako na trosky. Ale to jsem odbočil úplně od tématu. Když někdo budete chtít, já vám tady pošlu odkaz, a kdybyste si chtěli koupit, vlastně nepošlu. Nedám tam ten odkaz na ty knížky, protože YouTube mi tam hází strajky, když tam dávám na externí odkazy, protože YouTube to bere jako reklamu, protože to tam dávám, tak tam nechci dávat, musím mít ty odkazy schválený a já ty odkazy schválený nemám, protože ty stránky nevlastním. Tak kdybyste někdo chtěl, tak prostě zajděte prostě na Google, tam si zadejte prostě Raymond Moody, kniha Život po životě. Teď mi tady svítí sluníčko do ksichtu. A ten film se jmenuje Doctor Strange, takže když si to někdo stánete, tak tady vlastně mám popis nedá, musíte si to najít. Kdekoliv to najdete. A neříkám vám, abyste si to stáhli, jo? Prostě si to kupte to DVDčko, neříkám, abyste to stáhli, jo? Nechci mít problémy se zákonem. A kdybyste teda měli nějaký zajímavý téma, nebo mě doporučili nějakou literaturu ohledně tady toho tématu, prostě paralelní vesmíry, třeba se mi hodně líbí teď se mi hodně líbí téma teorie strun, jestli znáte. To je, já to nedokážu popsat. Oni i ty věci to taky sami dokážou strašně málo popsat, protože v podstatě to pochopí strašně málo lidí to pochopilo. Já bych vám vysvětlil asi, jak jsem to pochopil já. Pardon. Jde o to, že vlastně náš celý svět je jste vytvořený z tisíce strun, které jsou vázané na všechno materiálno a na všechno tady ten svět. A tady vlastně cokoliv, je to jakoby jak to říct? Je to jako efekt motýlých křídel. V podstatě tam, když se něco stane, když prostě motýl pohne křídlema, tak se změní celý svět. Jo, v tom je jakoby v podstatě celý ten vesmír. A přečtěte si o tom nějakou knížku a uvidíte, že to je strašně zajímavý téma. Takže vlastně je tam strašně tisíce materiálů, tisíce prostě údajů a všeho na tom internetu, který lze prostě jako online dohledat, který můžete najít. Je to strašně zajímavý ohledně toho, že třeba i to astrální cestování je strašně zajímavý. Já zase koukal jsem třeba na nějakou diskuzi, kde vlastně psalo hrozně holek, spíš holek, protože ty kluci nějak nezvládají asi. Ale hodně holek tam psalo vlastně o tom astrálním cestování a tomu taky samozřejmě nemůžem věřit, že tam píšou všichni lidi pravdu, že to vlastně říkají, že to vlastně prožili, protože některé ty komentáře, jako co jsem tam pročítal, tak byly docela takový pofidérní, takže nemůžem věřit tomu, že to opravdu se stalo. Ale samotné astrální cestování, vlastně astrální tělo, což je vlastně naše duše, protože tělo se skládá z tří vlastně těl. Vlastně máte astrální nebo fyzické tělo, to je to, co máme vlastně normálně jako fyzický, hmotný. Pak máme, teď mi tady někdo napsal, máme vlastně ještě astrální tělo, což je vlastně duše, a pak máme ještě jedno tělo, a to je vlastně duch. No. Prostě ta duše, ta vlastně pokračuje dál a duch vlastně je jakoby ta naše povaha a všechno, jo? Vlastně to naše chování. Tak to se mi strašně líbí, což vlastně se hodně, tady to se vlastně odvíjí hodně od čínské a japonské kultury a japonského náboženství. Hodně se o tom píše prostě v hinduismu, v buddhismu a je to strašně zajímavý. Já jsem to čet, jsem se jako pokoušel trošku jako navodit tu jako víru, jakože si říct, hele, jako
pochopit, v čem přesně jakoby spočívá ten smysl té víry a kam to směřuje, protože třeba my v té víře třeba jako žijeme, my žijeme normálně v tom křesťanství, takže samozřejmě vnímáme křesťanství a nedokážeme si vlastně představit, co tam vlastně všechno je, protože to jsou tisíce stránkové knížky, které vlastně mají nějaký taky jako zákony a nějaký vlastně posmrtný životy. Třeba my věříme vlastně na život věčný jako křesťani, že jo. Zase budu zjistit, zase nebo teď mu stopletu, tak mě ještě tak opravte. Tak vlastně ty věřejí vlastně na reinkarnaci, vlastně, že energie se nestrácí, ale převtěluje se znova zpátky, že to je jakoby ve fyzikální zákon zachování energie, že ta energie se prostě nemůže vytratit, ale musí se přeměnit do něčeho jiného. Do čeho se přeměnit, to už tam vlastně není, vlastně vytratit se vlastně může jenom v jednom bodě, a to je jenom to, že zažijete nirvánu, tak vlastně když člověk zažije nirvánu, tak vlastně ta jeho duše zaniká a už vlastně nikdy nepokračuje. Což je takový strašně depresivní. Jo? Je to strašně depresivní si říct, prostě já žiju tady na světě a najednou nebudu. Jo? Je to neskutečný. Jo? Proto i lidi, proto i lidi věří tomu, nebo chtějí věřit tomu, že prostě existuje život po životě. Jo. Ale zase lidi třeba i před 1000 lety třeba byli prostě méně inteligentnější, byli méně nějak proporčně jako mozkově méně vybavený, protože ta evoluce a ten mozek samozřejmě se vyvíjí, že jo. Takže my po 1000 letech samozřejmě máme tu inteligenci o něco větší. Ale je zase zajímavý, že už před 1000 lety už byly záznamy o posmrtném životě. Což vlastně mě strašně zajímá, protože jak ty lidi na to mohli přijít, jo? Když předtím ani neznali vůbec resuscitaci nebo něco takového. A neznali prostě žádný halucinogenní látky, nebo znali samozřejmě, ale neznali takový třeba, který by vám navodili halucinace a nezabili by vás a nedokázali. Je to prostě nepochopitelné, jak lidi prostě ještě třeba i tam jsou i záznamy prostě před Kristem, že takovéhle věci se prostě stávaly. Jo, že prostě lidi přišli zpátky, upadli na zem a pak se probudili a říkali, já jsem teďkom prostě zažil zážitek blízké smrti, to ještě neznali, ten termín teprve, to vymyslel Raymond Moody, ten termín. Ale je to strašně zajímavý tím způsobem, že ty lidi to prožívají prostě od zrození lidstva, už to prožívají, jo, takže samozřejmě je to strašně, je to takový téma, o kterém bychom se tady mohli bavit prostě tisíce a tisíce hodin a furt bychom prostě neznali žádný prostě optimální závěr, který bychom řekli, jo, tak ono to fakt existuje. Já zase ze svého pohledu nemůžu říct a nemůžu automaticky přiznat, že prostě posmrtný život existuje. Rád se o tom bavím, rád na to věřím, ale jako i z člověka, jako z mojí osoby, nemůžu lidem říkat, existuje posmrtný život, protože sám na to nemám důkazy a sám nechci balamutit lidi a říkat, hele, jako jo, existuje, věřte v to. Rád lidem říkám, věřte v to, protože samozřejmě i ta víra a vlastně ten zážitek z toho, že vlastně něčemu věříte a vlastně máte nějaký to duchovno sobě, tak vás vede k tomu, abyste dokázali, jak to říct, abyste se řídili nějakými pravidlama, abyste ten život prožili v takový ty optimální linii toho, jak ten život se má prožít, abyste neprožili prostě život tím, že budete krást, zabíjet a takhle, a abyste neseděli ve vězení. To samozřejmě, proto tam ty pravidla jsou v té víře, že jo. Prostě nezabiješ, že jo, a takovýhle. Tak samozřejmě, proto tam ty zákony jsou, to jsem tady viděl pána. To je jedno. No, takže mi napište do komentáře, tady to video asi už ukončím, protože už natáčím 24 minut pomalu. Takže já to ukončím. Rád ještě bych, ještě jednou, jestli máte nějaký téma,
tady to vás zajímá, tak mi napište, když tak můžeme udělat nějaký stream, pobavit se o tom. Já vám když tak můžu přečíst pár úryvků z té knihy Život po životě. Můžeme se vlastně pobavit o astrálním cestování, vlastně o paralelních dimenzích se můžeme pobavit a můžeme vlastně udělat ještě nějaký takový téma, který by pro vás bylo trošku jako ideální, abyste se měli o čem bavit. Takže dejte like, dejte odběr, abyste viděli další moje videa. Za vás budu moc rád, když tam ten like dáte, protože samozřejmě aspoň uvidím, jak tady to téma je hodně veřejnosti rozebíraný a zajímavý, takže rád bych to viděl, jakou máte na to reakci, a když budete chtít nějaký stream, napište do komentářů a můžeme se o tom spolu pobavit vlastně online a živě, abyste vlastně viděli okamžitě tu moji reakci na tu vaši otázku. Takže se mějte krásně, ještě jednou dejte like, dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.